Yes, ještě to nemám za sebou. A tahle hromádka knížek za chvíli poputuje mezi vás. Blíží se Vánoce a vy určitě chcete udělat radost ať už sobě, nebo lidem okolo sebe. A co je lepší dárek než fotbalová knížka? A vy teďka máte šanci přidat nejenom nějakou klasickou knížku, kterých je plný knihkupectví, ale můžete přidat takovou knížku, která mění lidem pohled na fotbal a která otevírá nový myšlení o fotbale. A ne, buď v klidu, tohle není z mojí hlavy. Podívej se na reakce čtenářů. By the way, než ti pustím ostatní reakci čtenářů, tak bys měl vidět jednu důležitou věc. A tou je, že teď do konce roku máš poslední šanci získat knihu za tuhle cenu. Protože od nového roku se cena knihy zvýší o 100 korun. Udělal jsem to i kvůli tomu, že teďka jsou Vánoce, nechtěl jsem to zvedat před Vánocema. A myslím si, že ten, kdo chce, tak teď na Vánoce má ideální šanci, protože může získat knihu ještě za stejnou cenu, s tím, že od 1.1. půjde cena knihy nahoru. Ale teďka už se pojď podívat na to, co říkají ostatní čtenáři. A potom se nezapomeň podívat na ukázku, která je zdarma. Těším se. Chci vám ještě trochu ulehčit situaci, takže jsem najel na web www.mourinho-kniha.cz za vás a přesně takhle to tam vypadá. Vidíte tady video, ukázku z knížky zdarma, případně koupit knihu. Pokud chcete, mrkněte se na ukázku zdarma, vyjede vám tam 16 stránek, kde máte spoustu informací nejen o Mourinhovi, ale celkově, co v té knížce najdete. Když si jdete úplně dolů, tak tady najdete i bonusy a nějaké reakce čtenářů. Každopádně tady máte nějaký krátký video a pokud chcete koupit knihu, tak klikněte koupit knihu včetně bonusů zdarma. Kliknete na to. Najdou vám vlastně tady dva formuláře s tím, že zase tady máte finální cenu plus nějaký reakce čtenářů a formulář buď jste z Česka nebo jste ze Slovenska. Já kliknu pro českou stranu, že vidíte 497 plus poštovné, vyplníte tady nějaký detaily. A tady máte finální cenu knihy plus poštovný a jako bonus jsem tady ještě přidal osobní věnování, takže pokud chcete ještě na Vánoci osobní věnování, nemám s tím problém, stačí ty zakliknout osobní věnování, je to další 77 korun navíc, s tím, že potom jenom do e-mailu nebo do Messenger na Instagram nebo kamkoliv mi napište, jaký tam chcete osobní věnování, na jaké jméno jste z toho objednali a já vám to tam hodím. Takže vlastně to je jediný, dá se platit online kartou, online bankovní převod nebo klasický bankovní převod. V případě poslední varianta je, pokud jste z Prahy nebo máte cestu do Prahy, přijeďte a můžete si knížku vyzvednout osobně. Snad jsem vám tady řekl všechno, plus všechny detaily, které jsou ohledně bonusů a těchto věcí, ty jsou taky hodně důležitý, tak se všechny najdete na tom webu. Jo, když tady si jdete trošku dolů, tak tady jsou i bonusy, které máte vlastně k té knížce, když si koupíte knihu, tak si zároveň kupujete i všechny tyhle bonusy, ty už jsou k tomu zdarma. No takže, teďka už jenom otázka, kdy se i ty staneš členem uzavřené skupiny Fotbal Netradition Family? A rozbalíš pod strmečkem knížku i ty, nebo to necháš na někoho jiného? Ať se stane jakoli, tak my se na tebe každopádně těšíme a doufám, že tě budu moc brzo uvítat v uzavřené skupiny Fotbal Netradition Family.